Party House znojmo. Európa 2 opäť vyráží za tebou. Užij si party s týmem moderátorů Európy 2. A my budeme mít jako šanci tam něco uhrát. To bude tak krásný. Európa 2 live Puškin Tour. Už 25. října ve Znojmě. Rozjíždíme mejdan s maximem muziky, spoustou soutěží a výher. Európa 2 live Puškin Tour. 25. října Party House Znojmo. Krom největšího beatboxera najdeme i největšího větroplacha. Čekuj Facebook a web Evropy 2. Evropa 2 Live Puškin Tour vám přináší nejjemnější vodka se silou medvědí. Vodka Puškin. www.puskin.cz.